Dobrý den. Pěkně vás vítám na dalším webináři. Dnes máme na programu opět český jazyk a konkrétně téma problematika pravopisu na prvním stupni základní školy. Jmenuji se Eva Hajková, pracuji tady v Praze na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy. To, co jsem si pro vás na dnešek připravila, vychází z mé práce, z mých zkušeností a z dlouholetých výzkumů, které jsem realizovala se svými kolegy na katedře na našich fakultních školách v Praze. Pravopis je velké školní téma, to je bez diskusí. Učitelé bývají často napadáni, že žáky pořád drtí jenom to i. A jindy zase, že žáky ten pravopis nenaučili. Prostě učitel má takzvaně pořád toho černého Petra v ruce. Pravopisné problémy začínají v podstatě již se zvládáním grafému. A to v okamžiku, kdy dítě má napsat diakritická znaménka, která jsou součástí některých písmen. Ale když je zapomene, nenapíše, no tak je to bohužel závažná chyba. A elementaristé naprosto správně hodnotí takový zápis jako neúplný grafem, čili chybný. My pochopitelně se snažíme zjistit, jestli má dítě nějaký prekoncept, nějakou představu o pravopise. Zdá se, že teda opravdu ta představa o pravopise není dítěti vrozená. Že ji dítě získává až v sociálním kontaktu. Vidí dospělé, jak něco píšou, potom to, co napíšou, taky někdy čtou. No a dítě se snaží dospěláky napodobit. Možná jste viděli už některé třeba dvouleté děti, které čmárali, je to to stádium čmáropisu. To je fajn, dítě to takhle hezky napíše a potom dospělák má bohužel dosti krušnou chvilku v okamžiku, kdy mu dítě ten zápis podá a řekne, přečti mi to. No, někdy se trefíte, někdy ne. Časem si děti všimnou, že ty čmáranice neodpovídají tomu, co píšou dospělí, že dospělí tam ty čáry mají trošičku jiné. Všimnou si, že to je jiné, od dospělých se dozvědí, že to jsou písmena. A často ještě před nástupem do školy si i některá písmenka už osvojí. Ovšem, to, co s těmi písmenky napíšou, to jsou slova tak, jak je slyší. Dětská představa o pravopisu nemůže být jiná než fonetická. Jenomže český pravopis fonetický není, to dobře víme. Proto je potřeba, aby se dítě časem začalo seznamovat i s určitými pravidly, která bude muset při psaní respektovat. My jsme vedeni zásadou nenechat žáky dlouho psát chybně, protože by ten neortografický zápis si mohli zafixovat. A to je přesně to, co by se potom špatně a obtížně teda odstraňovalo. Proto předkládáme žákům pravopisná pravidla už velice brzo, už od prvního ročníku. Neřeknu nic nového, když připomenu, že didaktika češtiny hovoří o třech typech pravopisu. Já jsem tady teď hovořila o pravopisu a přitom jsem vám nepromítla, omlouvám se, nepromítla jsem vám ten začátek, tady to první okno. Postoupíme teď dále a připomeneme si jeden typ pravopisu. Podle toho, čeho se pravopisné jevy týkají, rozlišuje didaktika pravopis lexikální, pravopis morfologický a pravopis syntaktický. Tady to rozvržení, tak jak jsem to do toho přehledu napsala, to není opravdu nic nového a každopádně to není dogma.
podle toho, jak máte upravený školní vzdělávací program, tak podle toho také je možné i s těmi pravopisnými jevy nakládat. My máme teda přehled pravopisních jevů morfologického pravopisu. Ještě se podíváme na přehled pravopisných jevů syntaktického pravopisu. Vybrala jsem to, co se týká prvního stupně. Ať je to pravopis lexikální, morfologický nebo syntaktický, vždycky vyvstane otázka, který ten typ pravopisu je více a který je méně obtížný. Pokud chceme toto nějakým způsobem řešit a pokud chceme pravopisu učit, tak bychom se měli především ptát po tom, které kognitivní operace žák dělá, když se snaží ten, který pravopisný jev zvládnout. Pokud jde o lexikální pravopis, no tak tam je ve hře především zapamatování. Těžko budeme žáky jaksi obtěžovat informacemi o historickém vývoji češtiny. Jo, když se zeptají na něco, tak to pochopitelně se snažíme nějakým způsobem vysvětlit, ale sami s tím nebudeme začínat. Musíme vycházet pouze z té dětské aktivity. U morfologického pravopisu už pracujeme více s abstraktním myšlením žáků a využíváme především kognitivní operace poučené analogie. Syntaktický pravopis pak vychází nejvíce ze struktury textu. Opírá se o logické myšlení. A proto můžeme s těmi konkrétními jevy syntaktického pravopisu přijít v době, kdy žák tohoto logického myšlení je schopen. Faktem ovšem je, že třeba tady hned ty první dvě položky, které nás čekají na prvním stupni, a to velké písmeno na začátku věty a koncové znaménko na konci věty, kognitivně náročné příliš nejsou. Pro žáka je to zase zapamatování. Ale to další, otázka interpunkce ve větě, otázka grafiky, to už přece jenom kognitivně náročné může být. Proto a konkrétně ty další jevy syntaktického pravopisu se přesouvají především na druhý stupeň, kde už to dítě opravdu tou dispozicí logického myšlení vládne. Nebudu ovšem zastírat fakt, že na prvním stupni leží povinnost zprostředkovat žákům v podstatě většinu českého pravopisu. Já tady v tom dnešním povídání bych se ráda zaměřila především na vytváření pravopisné dovednosti, a to té kapitolce lexikálního pravopisu. Jak už jsem řekla, vycházím z těch zkušeností z práce, z výzkumu, něco z těch materiálů aktuálních jsem vám také tady do té poznámky připravila. Vy budete mít jistě možnost si později tu prezentaci stáhnout, takže ty poznámky si z toho budete moci vypsat. Jde nám především o vytváření pravopisné dovednosti. Tak ten přehled tady si uděláme. Zase neřeknu nic extra nového. Všichni víme, že to je velice náročný psychomotorický proces. Tady v těch konkrétních bodech jsem se snažila postihnout fáze tohoto procesu. Především je nutné si uvědomit, že se naprosto zřetelně ukazuje, že musíme rozlišit vytváření takzvané pravopisné vědomosti, což je v podstatě to, že jedinec veme na vědomí určité poučení o pravopisném jevu, a na druhé straně, že ovšem to ještě není konec, že vytvoření, zvládnutí pravopisu předpokládá ještě další fázi, a to přetavení této pravopisné vědomosti do pravopisné dovednosti. Konkrétně ta pravopisná vědomost začíná tak, jak já tady píšu, pozorováním pravopisného jevu.
jedinec pozoruje něco napsaného, všimne si tam, nebo je upozorněn na ten konkrétní pravopisný jev. Následuje poučení o tom pravopisném jevu. Tomu poučení v ideálním případě porozumí a zapamatuje se jej. Čili pokud to zapamatování je kvalitní, tak se tady z těchto kroků složí a vytvoří se pravopisná vědomost. Načež nastoupí to nejtěžší, ta nejnáročnější fáze, to přetavení v pravopisnou dovednost. A tady je důležitý takový ten postup, ideální postup, ideální průběh osvojování pravopisu. Jedinec pravopisný jev vidí, vysloví odůvodnění jeho zápisu, opřené o osvojené pravidlo a současně je vpíše. A dochází tak tím pádem ke spojení vizuálního věmu, akustického věmu, motorického věmu a spojení toho poučení, to tomu říkají psychologové mentální zdvih, ten je založen na osvojeném pravopisném pravidle. Podmínkou ovšem je, že všechny tyhle ty čtyři součásti té akce probíhají současně. Ten současný průběh je tady velice důležitý. Pokud se některá z těch složek čtyř oslabí, například se vypustí, přeskočí se, tak to neznamená, že by se pravopisná dovednost nemohla vytvořit, ale nevytvoří se dostatečně kvalitně. To osvojení je nedokonalé, nespolehlivé a co hlavně trvá podstatně déle. Jak to konkrétně vypadá v současné škole? S tím, jak se zdokonalila kopírovací technika, tak mají učitelé k dispozici možnosti namnožit si různé texty pro žáky a tím se také stalo, že se velice často používají různá doplňovací cvičení. Já jsem tady některé z těch doplňovacích cvičení uvedla. Tady se omlouvám za tu techniku, tohle to by mělo být takhle asi v jednom sloupečku, aby to bylo přehledné, ale není to zase tak důležité. O co jde? Používáme takzvané děravé texty. R, něco na doplnění, bat. V nabídce je krátká jota, dlouhá jota, krátký y, dlouhý y. A dítě má dát do kroužku písmeno, které by doplnilo. A máme tady jeden, dva, tři, čtyři, můžeme mít celou řadu dalších příkladů. Co se ovšem děje? Co se tímto cvičením cvičí? Dítě si vybaví pravopisné poučení, no a vybere to konkrétní písmenko. Doplní ho, napíše ho, takže by tam mohl být ten motorický věm. Ale z čeho je to ten motorický věm? No, to dítě napíše tady třeba ten Y pouze. To znamená, že ten motorický věm je z toho Y. No ale to nepotřebujeme. To dítě už umí z první třídy, už v první třídě se naučilo psát měkké i a tvrdé i. To, co potřebuje, je motorický věm z celého toho slova. Takže jsem navrhla vždycky k takovýmhle cvičením úpravu. Dejte do kroužku písmeno, které doplníte a celé slovo napište. Tady na ten volný řádek potom dítě napíše ryba. A tím pádem tam je teda ten motorický věm z toho konkrétního slova. Podobně doporučuji upravovat děravé texty, které známe z druhé třídy běžně. Nedoplňujeme pouze Y, ale doplníme celou tu tvrdou skupinu. Takže dítě píše aspoň T Y, D Y, R Y, a tak dále, aspoň teda tu skupinu. Čili motorický věm se složí z toho písmenka předchozího, což je ta pravopisně tvrdá souhláska a následně v tomto případě
s Y. Můžeme uvažovat o částečném motorickém vjemu, ale bohužel není to jaksi dostatečný motorický vjem. Zkusíme ještě dále. Velice často vidíme různé práce s kartičkami. Kartičky, to je fenomén naší školy. Na kartičkách najdeme úplně všechno. Co se konkrétně děje? Učitel, učitelka dá konkrétní slovo jako příklad a děti zvednou kartičku buď s jotou nebo s ypsilonem podle toho, co by doplnili. No, tak je tam určitá motorika, to je pravda. Ale není to ta motorika psaní, takže nemůžeme uvažovat o tom, že by byl splněn ten požadavek toho motorického vjemu. Dál máme v učebnicích celou řadu různých cvičení, zase většinou jde o děravé texty, kde teda dítě jde slovo za slovem a říká, co by doplnilo, ale nenapíše to. A to je ten problém. No? Něco jiného by bylo, kdyby skutečně jsme vyřešili, co se tam má doplnit a hned, kdybychom to slovo napsali. To by potom už obsahovalo všechny ty čtyři požadavky daného procesu vytváření pravopisné dovednosti. Jenomže to se bohužel neděje. Učitelé zpravidla jsou tlačeni časem, nemají tolika času a domnívají se, že tím verbálním odůvodňováním toho pravopisu se to dostatečně do té hlavy dostane. No do hlavy jo, ale my to potřebujeme z té hlavy dostat do té ruky. A to je bohužel něco jiného. Také fungují kontrolní diktáty. Jenomže vidíte, zařadila jsem až na poslední místo v řadě těch typů cvičení, tak jak se to objevuje ve škole. Je to bohužel ale přesně obráceně. Nejde mi o diktát jako takový, ale o to psaní. To nemá být až kontrolní. To má být už od začátku to cvičební. Já bych se teďko ráda zaměřila na jeden veliký celek v té kapitole lexikální pravopis, a to jsou vyjmenovaná slova. Vyjmenovaná slova provázejí třeťáka celý školní rok, nebo téměř celý školní rok. A pochopitelně na to navážeme ve čtvrté třídě. I čtvrťáci mají co dělat, aby vyjmenovaná slova zvládali nebo zvládli. Na těch vyjmenovaných slovech, respektive na té práci s vyjmenovanými slovy, bych teďko ráda ukázala určitý možný návrh postupu, jak by případně bylo možno tu pravopisnou dovednost na základě pravopisné vědomosti vytvářet. Jak se to děje doteď? Východiskem pro zvládání vyjmenovaných slov jsou pamětně zvládnuté řady vyjmenovaných slov. Ty řady vyjmenovaných slov jsou vytvářeny na základě pravidel českého pravopisu, jsou relativně ustálené a objevují se v učebnicích. Vychází se tedy nejčastěji právě z toho pamětního zvládnutí. Pochopitelně, že učitel se snaží nějakým způsobem zprostředkovat význam, především význam těch konkrétních slov. Verbálně vysvětlují se jednotlivá slova, co znamenají. Neučí se děti pravidla celou řadu najednou. Postupuje se po dvojicích, po trojicích, někdy se rytmizují ty řady, aby se to lépe zapamatovalo. Uvádějí se slova příbuzná, dá se pracovat, pokud je to v tu chvíli možné, třeba i s výrazy protikladnými nebo se synonymí. Dá se to zkombinovat ještě s celou řadou dalších momentů. A procvičují se konkrétní příklady těch vyjmenovaných slov, bohužel nejčastěji právě na těch děravých textech. Velice často se stává, že žáci se naučí řadu vyjmenovaných slov, tu umí, jak když biče mrská, odříkají to všechno, no ale
když píšou, tak často chybují. Někdy si třeba neuvědomí ten příbuzenský vztah, uvažují o derivátech těch vyjmenovaných slov. No a někdy bohužel jsem zaregistrovala i v některých školách až kolikrát nesmyslná cvičení typu řekni páté slovo v řadě poml. Nebo které slovo je po pytli. No, rozuměj, které slovo je v řadě po lexému pytel, to je jasné. Ale k čemu jsou takováhle cvičení, k čemu jsou takovéhle úkoly? Je to vysloveně otázka paměti. A žáka utvrzují v tom, že když si dobře zapamatuje tu řadu, tak má hotovo, má vystaráno. No jenomže to není pravda. Tím ten pravopis ještě neprokázal, že ho zvládl. Domníváme se, že je důležité pracovat hodně s texty, aby žáci viděli, jak ty pravopisné jevy ve slovech fungují v konkrétních textech. A jednou z těch metod, kterou jsme ověřovali a ještě pořád ověřujeme, je takzvaná metoda slovotvorných hnízd. Cítíte tam evidentně slovotvorbu a naprosto správně. Já nechci říkat, že to je myšlenka nová, to ne. Například v některých materiálech se už objevují takové tendence. Třeba v materiálech paní inženýrky Jitky Rubínové, Vyjmenovaná slova, možná ty materiály budete znát, tak tam se objevuje nejprve práce se slovy příbuznými, ale potom se bohužel skočí rovnou k té řadě a postup dál je tradiční. V uplynulých letech třeba nakladatelství Taktik vydalo dvě publikace, jejichž autorem je Jan Michal Mleziva. Ty publikace se věnují vyjmenovaným slovům. Jsou to vyjmenovaná čtení, například vyjmenovaná čtení o přírodě. Jsou to souvislé texty, ve kterých se objevuje velice často to, které příslušné vyjmenované slovo, případně i jeho deriváty, a je to nabídka materiálu pro práci učitele. Podívejme se teď spolu, jak by to s těmi vyjmenovanými slovy, metodou těch slovotvorných hnízd mohlo vypadat. Východiskem je, vzpomeňte si, jak jsem vám tam v tom jednom okně ukazovala, že jedinec pozoruje pravopisný jev. Ano, tak my teda budeme pozorovat. Nabídneme žáku určitý text. Tady prosím vás ten nadpis, ten tam je v závorce, ale ten dítěti ze začátku neukážeme. Nabídneme tady tento text, který si společně s žáky přečteme. Zrovna jsem teda vybrala ukázku textu mé diplomantky Petry Tesařové, ta právě ověřuje ve své práci tu naši metodu slovotvorných hnízd a pro řadu pol sestavila několik textů, konkrétně tedy tento text ke slovu slyšet. Přečteme si s žáky ten, dalo by se říct, výchozí text. Co potom uděláme dál? No, tradičně s tím textem začneme pracovat tak, jak pracujeme s každým textem. Nejprve se ptáme potom, jak žáci danému textu porozuměli. Učitel klade standardní otázky, žáci odpovídají. Popřípadě učitel může pověřit některého z žáků rolí učitele, takže ten žák vytváří otázky, ptá se a ostatní děti ve třídě odpovídají. Takže to je první práce s tímto textem, potom přečtení. V druhé práci vyzveme žáky, aby k tomu danému textu vytvořili nadpis. Co to teda budeme chtít? No, budeme chtít nějaké klíčové slovo nebo klíčovou větu, vystihující obsah toho textu. Jistě, že tady už máme možnost obrátit dětskou pozornost tam, kam potřebujeme k tomu slyšení. Ale opatrně, aby to nebyla moc zjevná manipulace. No a ve třetí úlozek tady k tomu textu by bylo dobré připomenout klasifikaci souhlásek. Souhlásky dělíme na pravopisně tvrdé, pravopisně měkké a pravopisně obojetné. To děti vysypou z rukávu, to vědí. No a
nebude asi velký problém se zeptat, jak je to tady v tomhletom textu, jestli tady náhodou není dost příkladů na tu skutečnost pravopisně obojetné souhlásky, po které se bude psát tvrdé i. No to by v tom byl čert, aby si děti nevšimly, že se tam opravdu vyskytuje dost slov, která mají něco společného se slyšením. No, tím jsme v podstatě si udělali přípravu práce tady s tímhletím textem. Dál vyzveme děti, aby si připravili, nebo rozdáme dětem velký papír a do prostředka toho papíru tam uděláme prázdný obdélník, prázdné okénko a vyzveme žáky, aby ta slova, která mají něco společného tady s tím slyšením, tak jak je mají tady v tomhletom textu a jak se tam vždycky potom L píše Y, vypsali. No a děti vyrobí mapu slov. Možná budou mít text, ve kterém těch derivátů nebude hodně. Tak můžeme případně děti vyzvat, aby vyrobili další slova, která významem souvisejí s těmi ostatními. No a také se dětí zeptáme, které slovo by mohlo být reprezentantem těch všech ostatních vypsaných slov. Zkoušeli jsme to mnohokrát a skutečně nebyl problém. Žáci opravdu našli nebo se usnesli, že toho reprezentanta bude představovat slovo slyšet. Ve dvou případech nám žáci jako reprezentanta zvolili slovo slyšení. Ale proč ne? To můžeme přijmout také. Takže máme teda určitou mapu slov. Jsou to v podstatě deriváty, jsou to slova příbuzná se slovem slyšet. A tady v tomhletom okamžiku se vyplatí, když než začneme vůbec práci s vyjmenovanými slovy, učitel přece jenom něco z té slovotvorby, respektive ze stavby slova, z žáky probere. Já předpokládám, že to většinou ve třetí třídě děláte, že tu stavbu slova dětem zpřístupňujete. Mluvíte o koření, mluvíte o předponách, o příponách a tak dále. Tady potom v té mapě slov si děti mohou ověřit, že ta slova, která vypsali, všechna ta slova, která teda mají v sobě tu skupinu L, Y, mají de facto stejný kořen. Takže můžeme k tomu teda přidat to ano, no ono je to proto, protože to jsou slova příbuzná. Možná si všimnete, že tady to shodou okolností ta mapa byla od jednoho chlapce, od jednoho žáka, že tady vypsal i slovo zaslechl. Naprosto správně, i když neobsahuje tu skupinu L, Y. Na dotaz, proč tak učinil, proč tam to slovo zaslechl, napsal, uvedl jako důvod, no, teď to přece s tím slyšením souvisí, tak jako ta ostatní slova. A tím v podstatě dokázal, jak intuitivně tu příbuznost chápe, což je velice důležité zjištění. A dá se s tím pochopitelně dále pracovat. Takže máme mapu slov. Co s tím dál? Zkusíme nabídnout některá cvičení v tom druhém kroku. Ve stanoveném časovém limitu učitel vyzve, aby žáci napsali víc těch slov k tomu reprezentantu. Pochopitelně, že ale to neznamená, že děti jenom loví ve své paměti. Ta mapa slov, tak jak jsme si ji vyrobili podle toho přečteného textu, ta bude umístěna na nějakém viditelném místě. Nalepím ji na zeď, nebo ji nechám přilepenou na tabuli, ale i pro další hodiny, aby byla k dispozici. Asi ta tabule nebude nejpříhodnějším místem na té zdi, to bude daleko výhodnější. Takže žáci mají možnost se do té mapy znova podívat, ale nemusí. Zase ze zkušenosti vám mohu říci, že ze začátku s těmi prvními texty, se kterými jsme pracovali, se děti do té mapy slov dívali, ale když už si osvojili ten mechanismus této práce, tak u těch dalších textů už velice často lovili z paměti.
Následuje standardní cvičení, doplňovací cvičení. Ale vidíte, že nenecháváme dítě doplnit jenom i. Necháváme dítě doplnit konkrétní celé slovo. Naše kočka Míca našlapuje úplně, no jak asi, neslyšně. Už si co, slyšel ten nový vtip o Marťanech? Včera jsme pomáhali Toníkovu, no a jakému strýčkovi? No tak tady můžeme připomenout, jak to bylo s tím dědečkem, nebo kdo to tam byl v tom textu, jak jsme o něm četli. Ano, tak máme Toníkovu nedoslýchavému strýčkovi a tak dále. Jistě, že nezůstaneme jenom u toho pravopisu, můžeme vyzvat žáky k tomu, aby fabulovali, aby si vybrali kteroukoliv z těch vět a vytvořili svůj vlastní příběh. Jistě, že už tam nemusí být nějaká zvýšená frekvence slov, která mají něco společného se slyšením. Jde o to vytvářet text. Pochopitelně, že se musíme nutně dopracovat k tomu nácviku podle diktátu. Takže diktuju žákům několik slov, 3 slova, maximálně 5 slov, nejprve pouze deriváty toho vyjmenovaného slova a potom i směs. Tady konkrétně, pokud by šlo o deriváty k tomu slovu slyšet, tak bych ale do toho diktování přidala třeba ale i slova typu slibovat, nalít, lívanec a tak dále. Pamatuju si, že jedna naše studentka zavedla takzvanou vyjmenovanou rozcvičku. Každou hodinu českého jazyka diktovala na začátku té hodiny žákům několik slov. Nejprve z té jedné řady vyjmenovaných slov, potom už to byl mix z různých řad. A vždycky vyzvala žáky, aby si vybrali některou z těch řad a přidali sami některé deriváty k tomu. Tady tahle ta cvičení, zvláště to cvičení za D, jak je tady uvedeno, opravdu bychom neměli vynechávat a měli bychom ho velice často zařazovat do práce. To psaní podle diktátu je opravdu velmi důležité. Když takhle zvládneme postupně to vyjmenované slovo slyšet, no tak máme možnost postoupit dál v té řadě, k dalšímu vyjmenovanému slovu, tady by to byl asi potom mlýn a tak dále, tak jak jsou ta slova standardně v řadě vyjmenovaných slov seřazena. A zase by to byl text. Upozorňuji, v první hodině práce tady touto metodou doporučujeme pracovat jenom s jedním textem. Tak, jak jsme tady ukázali s tím textem slyšet. V druhé a v každé další hodině už můžeme těch textů udělat víc. 2, maximálně ale 3 do 1 hodiny. No a takhle projdeme celou tou řadou a budeme mít teda v té třídě už na té stěně vylepeno několik těch textů k těm jednotlivým vyjmenovaným slovům. A současně ale také budeme mít ty reprezentanty těch textů. No a ty reprezentanty těch textů si seřadíme, vypíšeme je z té mapy slov, průběžně se je snažíme zapamatovat. No a co dostaneme? Dostaneme de facto řadu vyjmenovaných slov. Čili tady v tomto postupu nestojí ta řada vyjmenovaných slov na začátku práce, na začátku toho konkrétního tématu, ale postupně tou prací k té řadě dospějeme. Také si pochopitelně žáci musí zapamatovat, to je jasné, bez toho to nejde. Ale celou tu dobu jsme pracovali s těmi texty, pracovali jsme s vyjmenovanými slovy i s jejich deriváty, ale co hlavně, pracovali jsme tak, že jsme to psali. To je to důležité. Pochopitelně, že ty děravé texty, které máme v učebnicích a máme jich tam dost, těch děravců, tak ty jistě, že využijeme. Ale až v té úplně nejzazší procvičovací fázi, ne na začátku v tom vyvozování. Vlastní zvládnutí pravopisné dovednosti opravdu neověříme ničím jiným než zase tím psaním. To, že neustále budeme verbálně zdůvodňovat, odůvodňovat, tím ověřujeme pouze pravopisnou vědomost, nikoli pravopisnou dovednost.
A to je to důležité, co je potřeba si zapamatovat. Já předpokládám, že fůru z těch věcí, které jsem vám teď doporučovala, mnozí z vás už děláte. Ale chtělo by to vydržet. Jistě, že řeknete, no ale to mě sebere strašně moc času. Já přece nemůžu ten text na doplňování, to cvičení, když mám třeba cvičení v učebnici, je tam 17 slov, 17 děravých příkladů a já teda, no tak je nejprv proberu, nejprv si to odůvodníme a potom to žáci napíšou. No jo, jenomže tím jste utrhli z té čtveřice, vzpomínáte, jak to tam bylo, vizuální věm, akustický věm, motorický věm a poučení. Tady z těchto těch čtyř aspektů vy utrhnete ten motorický věm. A upřímně řečeno, ten je zrovna nejdůležitější. Takže prosím vás, věnujte tomu ten čas. Zkuste to tak. Ano, vemu první slovo z těch 17 ve cvičení. Rozhodneme, žák se rozhodne, které i tam patří, jestli měkké nebo tvrdé, odůvodní to a hned to celé slovo napíše. A teprve pak jdu k dalšímu slovu. Jistě, že takové cvičení neuděláte celé v té hodině, uděláte třeba 4-5 slov, ale věřte tomu, že se to vyplatí. Já bych na závěr ještě k těm vyjmenovaným slovům možná připomněla, že za zvážení ještě stojí to, vypustit z těch řad vyjmenovaných slov některá méně frekventovaná slova, o tom se už uvažuje delší dobu. Mám na mysli takové ty příklady jako dmíchat. No řekněte mi, kolikrát jste dmíchali. No, jistě, že by těch příkladů bylo víc, ale neznamená to, že zase to vypustíme jich moc. Každopádně se potom ale i k těm vypuštěným slovům, tedy k těm méně frekventovaným slovům, by měl vrátit kantor na druhém stupni. Protože co kdyby někdy v budoucnu žáci třeba shodou okolností to slovo dmíchat potřebovali, tak by o něm mohli aspoň slyšet. To je jedna věc, na kterou jsem chtěla upozornit. A pak je tady ještě druhá věc a to je pořadí probíraných řad. Tradičně se začíná tou řadou pobl a ještě ke všemu tam mnozí kantoři bazírují na rozlišování, co je vyjmenované slovo a co je slovo příbuzné. A ono zrovna v té řadě pobl, zvláště v učebnicích posledních let, od těch 90. let, se objevují i ty deriváty. Máte tam i nábytek a dobytek a příbytek a někdy tam je i zbytek. Prostě výrazy, u kterých si žáci už tu příbuznost se slovem být si uvědomují dosti problematicky. Proto tam do té řady byla v podstatě vložena i ta skupina derivátů, tedy těch slov příbuzných. Takže v tu chvíli je naprosto zbytečné bazírovat krutě tedy na tom, co je vyjmenované slovo a co je až slovo příbuzné. Abychom nemuseli hned na začátku řešit tehle ten pro třeťáky skoro nepochopitelný problém, tak by skoro stálo za to začít třeba řadou pozl. Pokud byste chtěli použít metodu slovotvorných hnízd, no tak tam teda narazíme hned u toho slova brzy. Protože těch derivátů ke slovu brzy nemáme šanci najít mnoho, že? Naopak máme tam ještě slovo brzyčko a to hned zase řešíme trošičku jinak pravopisně. Ale máme tam jazyk a máme tam nazývat, takže by přece jenom nějaký ten text postavit šel. A pak bychom se mohli dostat k tomu l a b a m a tak dále. Narazí to pochopitelně na materiály, které máme k dispozici, na učebnice, protože učebnice a pracovní sešity k ním jsou postaveny právě na tom pořadí B, L, M, P, S, V, Z. Ale přece jenom zvažte to. Za úvahu by to stálo. Hlavně teda pozor, především pozor na tu řadu POB a na to mnohdy až zbytečně důrazné rozlišování, co je a co už není vyjmenované slovo.
To je v podstatě vše, co jsem si pro vás na dnešek připravila. Jistě, že bychom měli mluvit i o problematice pravopisu, morfologického problematice pravopisu, syntaktického, ale to si můžeme nechat na příště. Já vám upřímně děkuju za pozornost a budu se těšit teď na vaše poznámky, na vaše dotazy a připomínky. Už si asi vemu brýle a budu číst tady, jestli teda se objevily nějaké dotazy. Zatím jsou to milé pozdravy od vás všech. Moc děkuju. Nějaké technické problémy, neslyším, zkusím znovu. Aha, to mě mrzí, ale... Jak tady? Tak, tady máme. Jaké materiály doporučíte pro čerpání textů pro první stupeň? No, my pracujeme 3 roky na tom tématu a ty materiály, které používáme, čerpáme ze svých hlav. Vyžádala jsem si pomoc studentů. Vidíte, že i tady jsem vám ukazovala jeden text, co vyrobila moje diplomantka. Studenti vyrábějí různé texty. My se snažíme ty texty rozšiřovat do škol. Zatím tedy jsme něco nabídli některým fakultním školám v Praze. Ale počítáme s tím, že bychom ty texty typ o nedoslýchavém dědečkovi namnožili a pokud se nám podaří je vydat v některém zakladatelství, tak učiníme. Zatím to, co máme, tak to jsou bohužel jenom to, co je k dispozici. To jsou ve většině případů bohužel jenom ty děravé texty, což je málo. To je mi opravdu líto. Možná přece jenom, možná vám tak přinesla jsem třeba ukázat tady tu práci toho autora Jana Michala Mlezivy. Ovšem ty texty, které v té knize jsou strašně dlouhé. Počkejte, abych to aspoň trošku ukázala. Takhle na celou stránku tady máme text, ze kterého sice kantor něco vybere, ale musí s tím hodně pracovat. To nakladatelství Taktik vydává i některé věci další. Já teda teďko nevím, jestli smím vůbec tohleto ukazovat. Snad jo. Ten autor Jan Michal Mleziva píše různé říkanky, textíky. Bohužel ne vždy to má náležitou úroveň. Třeba jsou tady, pracuje i s texty, text se jmenuje Kavil. Nejsem si zcela jistá, jestli žáci musí vědět, že Kavil je určitý druh trávy. To je sice zajímavé, ale že se píše Kavil s Y. Já si myslím, že bychom se opravdu měli soustředit na ty frekventované výrazy. Ale možná, že některé dítě to zaujme. A že si právě pro tu zvláštnost, pro tu výlučnost zrovna to slovo zapamatuje. Já si vzpomínám, že já jsem si zapamatovala třeba slovo viza. To jsem vůbec nevěděla, co je. Pak jsem se dozvěděla, že to je ryba a v té své dětské představě jsem si říkala, no ta bude teda pěkně hnusná, když se píše s Y. A jak jsem si to tak řekla, tak jsem si to nějak i zapamatovala. V životě jsem to slovo nepotřebovala. Jenom teďko, jak o tom mluvím, tak se mi to vybavilo. V životě jsem nenapsala viza, nepotřebovala jsem to. Takže s těmi texty opravdu opatrně, no, vymýšlet, adaptovat a mít pevnou, mít velkou trpělivost. Časem opravdu, tak jak jsem slibovala už před 14 dny a před měsícem, na materiálech k tomu, o čem tady hovořím, pracujeme. Víři nesíčkují, využívám, doporučuji. Ano, Ježíš, děkuju. Děkuju, autorka Zemanová, Velkmanová, výborně, děkuju, paní kolegyně. Paráda, takže to je velice, velice důležitý zdroj. Myslíte, že se dají vyjmenovaná slova touto metodou zvládnout za 3. ročník? No, tak frekventovaná, ano. My jsme to za 1 rok skutečně zvládli. Ale musí se neustále cvičit a opravdu se to stihnout dá.
Nicméně ve čtvrté třídě, tam, kde je prostor pro opakování, tak tam pochopitelně pracujeme s dalšími texty a procvičujeme. I tou tradiční metodou nezvládnete úplně všechno ve třetím ročníku. Zbyde vám fůra práce do čtvrtého ročníku a přiznejme si, že nejlíp to téma zvládají právě čtvrtáci, případně páťáci a pak to jde zase dolů. Šestáci jako kdyby zapomněli. No jak to, že zapomněli? No to znamená, že se jim, co? No nevytvořila se jim asi dostatečně pevná ta pravopisná dovednost. Jo, mají tam nějakou tu pravopisnou vědomost, tu jo, tu tam mají, horko těžko si ji vybaví, ale bohužel z té hlavy do té ruky je opravdu děsně daleko. A někdy to prostě do té ruky nedojde. Takže ani tou tradiční metodou zatím nemáme 100% jisto, že to všechno v té třetí, respektive čtvrté třídě stihne. Já neříkám, že to, co jsem vám dneska nabídla, je samospasitelné. To v žádném případě ne. Ale ověřili jsme, skutečně jsme ověřili v jednom ročníku, že to jde. Loni nám bohužel už do toho vstoupila pandemie. Teďko máme tu jednu třídu, které jsme to ověřovali ve čtvrtém ročníku. No, cvičit. Co jiného mohu doporučit? Jsme teprve u B. Tak to vyzkouším. Výborně. Vydržte, paní kolegyně. A i kdyby vám to ze začátku nešlo, tak se zase vrátíte k tomu svému postupu a zkusíte to, když to nepůjde u B, zkuste to třeba u toho L nebo u M. Tam, kde se vám podaří ty texty vymyslet, aby to byly texty přece jenom ne úplně jaksi nereálné, aby nebyly syntakticky náročné a aby nebyly příliš dlouhé, aby to ty třeťáky neotrávilo. No, to je to důležité. Tak, jak začínám fyzikou? Vy začínáte fyzikou? A proč, paní kolegyně, proč začínáte fyzikou? Fyzika je slovo přejaté a slova přejatá se pravopisnými českými pravopisnými pravidly přece neřídí. My nemůžeme tvrdit, že fyzika je vyjmenované slovo. My můžeme maximálně s tím lexémem fyzika pracovat, proč ne? Ale musíme říct, že to je shodou okolností náhoda z hlediska češtinářského. Ono se to píše tak, jak se to píše, protože to má právě ten zahraniční jinojazyčný původ. Jak byste vysvětlila, když budete u fyziky tvrdit, že teda ano, PFY, tak jak by třeba děti pak napsali slovo filozofie, kdyby nedej bože na to přišlo? Jak byste odůvodňovala, že tam je najednou zase měkké i? To byste asi nedělala, že? Takže opatrně, prosím vás, vy můžete jistě začít fyzikou, ale ne jako slovem vyjmenovaným, opatrně. Pořád je to slovo přejaté a to se neřídí českými pravopisnými pravidly. Čeština nemá žádná slova, v nichž by vevnitř tom kořeni byl y pof. Vyjmenovaná slova pof v češtině neexistují. Že f je pravopisně obojetná souhláska, to je něco jiného. To my víme, protože třeba máme sloveso fičí, tam je pof měkké i, ale pozor, v koncovkách máme dvě žirafy, tam bude y. Ale to nebude proto, že f je pravopisně tvrdá souhláska, že by žirafy byly vyjmenované slovo. To přece ne. My moc dobře víme, že ve slově žirafy je pof tvrdé i, protože slovo žirafa je podstatné jméno rodu ženského, které se skloňuje podle vzoru žena. Jsou dvě ženy, tudíž dvě žirafy a hotovo. To s vyjmenovanými slovy nemá absolutně nic společného. Takže vás moc prosím, paní kolegyně, uveďte to na pravou míru. Vysvětlete žákům, že opravdu vyjmenovaná slova pof neexistují, ale v některých přejatých slovech se pof i uvnitř slova ten y píše. Jako třeba ve slově fyzika, což je název předmětu, který na vás čeká na druhém stupni. Hotovo. Tak, jdeme dál.
publikace. Ano, velmi děkuju. Jsem moc ráda, že se vám to zamlouvá, že to skutečně snad i zkusíte, že budete s podobnými texty s žáky pracovat. Pak tady mám nějaký dotaz. Jak vnímáte výuku syntaxe větných členů vedlejších vět na prvním stupni? No, paní kolegyně, já syntax na prvním stupni učím, ale pozor, co ze syntaxe učím? Jednak tam patří klasifikace vět, druhy vět, to tam patří. My jsme tady o druzích vět už hovořili, hned v tom našem prvním setkání, de facto před měsícem. Ale já učím stavbu těch vět. Učím hledat, aby žáci hledali vztahy mezi slovy ve větě. A pokud použiju termín větný člen, tak to použiju právě u těch větných členů, se kterými bych potřebovala žáky seznámit. A to u přísudku a u podmětu. Protože tam zase na nás číhá ten pravopisný důsledek vztahu mezi přísudkem a podmětem. Slavná schoda přísudku s podmětem. Ale jinak další větné členy na prvním stupni nepojmenovávám. Na to je času hodně. Co ale dělám, je, že se dětí ptám, když třeba řeknu neúplnou větu, jestli je to věta, která už může takhle existovat. Třeba když řeknu, Alenka se octla. Je to věta? Dává vám to nějaký smysl? A nebo ne? Nechybí tam náhodou něco? No, my, dospěláci, moc dobře víme, že tam evidentně chybí ještě to okolnostní určení, kde se octla ta Alenka. Alenka se octla, no a žáci mi to doplnějí. Žáci řeknou, no Alenka se octla, no to je nesmysl. My musíme říct, Alenka se octla třeba v maléru nebo v lese. No a to je přesně ono. Ale to znamená, že tam ten větný člen děti doplní, protože cítí tu semantickou úplnost onoho sdělení. Ale já už ho nepojmenuju. Já těm dětem neříkám a tomuhle tomu budeme říkat příslovečné určení. To už na prvním stupni neudělám. Jinak další vedlejší věty na prvním stupni neučím. No, pracuju s nimi, to je evidentní. Mluvím tak, že používám souvětí. Píšu tak, že používám souvětí. Ale abych je pojmenovávala, a abych ty termíny na žácích, nedej bože, vyžadovala, no to si myslím, že by bylo předčasné. Že není k tomu důvod. No? Takže nevím, jak mám vnímat teďko ten váš dotaz, paní kolegyně, jestli teda vy jste pro toto učit, nebo se ptáte, jestli se to má učit, nebo nemá učit. Pokud jste na vahách, jestli teda učit, no tak tou komunikační cestou s těmi jevy pracuju, ale nepojmenovávám je. Nedávám tomu ty termíny. A co hlavně, ty termíny, to pojmenování od žáků nevyžaduju. To, co na prvním stupni ze syntaxe tedy budu probírat, budou skladební dvojice. Aby děti poznali, co k sobě patří, co v té dvojici dává smysl. A jak tedy ta věta de facto drží pohromadě? Protože ta věta drží pohromadě právě díky těm skladebním dvojicím. Takže to by bylo tak asi všecko z té syntaxe, co bych na prvním stupni učila. Tak, některé školy učí ve třetím ročníku základní řadu vyjmenovaných slov a ve čtvrté třídě přidávají slova příbuzná. Jaký na to máte názor? No, jo, je to také možnost, pochopitelně. Ale já jsem zkoušela jenom třeba ta vyjmenovaná slova. Si představte, tak slyšet. To znamená, že bych naučila děti, že jenom ve slově slyšet, případně neslyšet, by se psal ypsilon pol. Mně to přijde, že to je málo. Já netvrdím, že tam okamžitě musím vybalit, já nevím, 10 derivátů. Chraň pán Bůh, to v žádném případě ne. Ale třeba to neslyšný, jak tam ta kočka Míca našlapuje neslyšně na bílý sníh, no tak teď to je přece hezké vyjádření. A proč by to děti nemohly už ve třetí třídě slyšet?
a mohli by uvažovat o tom, že to tedy je slovo, které k tomu slyšet nějak patří, takže i slovo neslyšně bude zapsáno tak, že polu bude y. Víte, já bych asi s těmi, aspoň s některými z těch derivátů, už ve třetí třídě pracovala. Dále zkusíme, jsou někde k dohledání text? No zatím bohužel ještě ne. Budeme jednat s největší pravděpodobností s nakladatelstvím Fraus a ty materiály připravujeme. Takže zatím tvořte sami své právné texty a vyčkejte, předpokládám, že bychom se měli k těm textům dostat tak, abychom je už byli schopni publikovat. Jo, a tak tady, paní kolegyně Tajchmanová, děkuju vám za tu poznámku. Víte, já jsem na jedné straně byla ráda, je to poznámka k těm materiálům autora Mlezivy. Na jedné straně jsem byla ráda, že teda nějaké materiály jsou, a na druhé straně jsem k ním měla i sama některé kritické výhrady, ale pořád ty mé výhrady šly v té rovině lingvistické, v té rovině jazykové. Tady paní kolegyně upozorňuje na to, že Mleziva je i biologicky nepřesný, že tam teda jsou i některé nepřesnosti věcné, obsahové, takže musíte to pochopitelně nejprve všechno si pročíst sami, zvážit a rozhodnout, co z toho použijete, pokud vůbec budete chtít použít a co ne. Tak, jsem ráda, že to vystoupení moje dnešní berete jako inspiraci. Držím palce, zkuste to ve svých třídách také. Držím palce, aby to šlo. Vyzkoušíme ve čtvrtém ročníku vyvozování vzoru. No tak proč ne? Pochopitelně. Vy si na tom můžete i krásně hned ukázat, jak se stane vzor vzorem. Můžete doložit, že jsou takzvané mluvnické významy, gramatické kategorie, které jsou vlastnostmi jazyka, jsou vlastnostmi systému. To je rod, číslo, pád, ale není to vzor. Proč to není vzor? Co je to vzor? No vzor, to je pouze jedno slovo vybrané z množiny slov se stejnými vlastnostmi. A můžete ukázat, můžete přinést starou učebnici, ve které budou vzory pro feminina a budete tam mít žena, nůše, píseň, kost. No dneska přece učíte žena, růže, píseň, kost. No a můžete ukázat, že nůše, vzor se nepoužívá, protože dneska děti už z pravidla nůši neznají. No tak ten vzor byl vyměněn za slovo, které je frekventované, má ale stejnou charakteristiku, má stejné vlastnosti, tedy za slovo růže. No a zrovna tak potom můžete vybírat vzory podstatných jmén. No a nakonec budete přece jenom muset ale ty žáky přesvědčit o tom, že by asi nebylo dobré, kdybychom v každé třídě měli vzory jiné, různé. Takže nakonec se usneseme na tom, že budeme používat teda žena, růže, píseň, kost, pán, hrad, muž, stroj. A to proto, abychom se navzájem domluvili. Ale taky to pochopitelně je možné. Tak, zkusíme na vlastní metodu výuky. No, tady paní kolegyně píše, že si vytvořila vlastní metodu výuky vyjmenovaných slov, která staví na lexikálních významech a propojení s dalšími složkami předmětu i jinými předměty. No, tak ježiš, to by bylo fajn. Pokud byste měla zájem nahlédnout do mých materiálů ráda, no tak to bych určitě měla zájem se do těch vašich materiálů podívat. Prosím, paní kolegyně, jestli jste ochotná mi ty materiály ukázat, tak buďte tak moc hodná, pošlete mi je na ten můj mail, který jsem už tady minule říkala, na fakultu eva.hajkova@ a teďku fakultní pdf.cuni.cz. Budu jenom ráda, když mi to takhle pošlete. Pokud nebudete chtít mailem, tak normální klasickou poštou pracuji na katedře českého jazyka.
Naše fakulta je v ulici Magdalény Rettigové číslo 4 a směrovací číslo je 116-39, Praha 1. Budu moc ráda, děkuju, ráda se podívám. Tak a potom tady máme, postup se, no mrzí mě, že to nemohu hned zkusit, mám letos už čtvrťáky. No ale proč byste to nemohla zkusit? Teď vy klidně můžete použít i ten text, který jsem vám tady nabídla, ta moje diplomantka souhlasila s tím, že ho mohu zveřejnit, takže zkuste to a nechte tam ty děti vytáhnout z toho, všechny ty deriváty, které tam najdou. A nechte je ještě vyrábět, ať děti postaví texty. A vůbec bych se neodříkala i nonsensu. Ať klidně spáchají nesmyslný text, ale bude to z nich, jo? A bude legrace a současně vy si na tom ověříte, do jaké míry oni tam tu příbuznost cítí. Protože vám vyrobí slova, která budou sice nesmyslná, nesrozumitelná, typ pipi, dlouhá punčocha, ale budou formálně česká, budou mít formu českých slov. My jsme třeba takhle zkoušeli, vzali jsme základ blabla, no a řekli jsme dětem, fajn, tak. A ten člověk je blablan. Co myslíte? Jak můžeme nazvat jeho paní? No a bylo chvíli ticho a potom se ozvalo Blablanová. Jsem říkala, no fajn, proč ne? Ale nakonec jsme se usnesli na Blablanka. No a najednou bylo vidět, jak to v té třídě to jako zašumělo, takže je Blablan, Blablanka. Jak asi se bude jmenovat, nebo jak se bude nazývat jejich dítě? No a bylo to Blable, Blablátko. Z těch dětí potom ty příklady padali jedno za druhým. Pak jsem se ptala, a kde bydlí Blablan a Blablanka s Blablátkem, kde bydlí? A dozvěděla jsem se, že v Blablově, v Blablicích. Úplně nádherně děti využívali formálně přesně to, jak jsou tvořena pomístní jména v češtině. A že tam byl ten nesmyslný základ, no to bylo nepodstatné. To bylo velice důležité, že na to ty děti okamžitě naskočily na tuhletu vlnu. Když jsem se ptala, co dělá Blablan s Blablankou, tak jsem se pochopitelně velice bála, aby to přece jenom už nebylo nějaké nebezpečné. Ale oni říkali, že oni blablí a blablujou a že to dělají v blablárně nebo na blablišti, že k tomu používají blabladlo. Všechno to byly výrazy, které v podstatě využívaly naprosto funkčně těch českých formantů, těch českých slovotvorných prostředků. Takže zkuste i ty texty, které budou v podstatě nonsensy. Co by ne? Může to fungovat. Tak jdeme dál. Touto metodou mohu začít pracovat až nyní ve čtvrté třídě. Nikdy není pozdě, paní kolegyně. Zkuste to. Děti na to naskočí, anebo ne, to uvidíte. Víte, ono taky dvakrát nevstoupíte do stejné řeky. Ono se taky krásně může stát, že prostě zrovna budete ve třídě, která nebude naladěná na tuhletu metodu práce a nepůjde jim to. A budou stávkovat, prostě nechytnou se. Ale zatím, hlejte, my to zkoušíme 3 roky a ve všech těch třídách, kde to zkoušíme, kde jsme to zkoušeli, kde to děláme, se ty děti chytly. A naopak je to bavilo. A předháněli se v tom, co už si zapamatovali, co už vědí. Pochopitelně, že občas zase taky napíšou něco špatně. Ježíš Maria, taky ty chyby dělají, ty pravopisné nedostatky tam jsou. Ale časem se eliminují. A to je to důležité. Takže neobávejte se, že by ve čtvrté třídě bylo špatně. No, chci se zeptat, jakou máte zkušenost s časovou dotací, která je potřeba na probírání jednotlivých skupin. No, upřímně řečeno, měli byste v podstatě všechny ty řady stihnout v té třetí třídě. Není dobré udělat třeba jenom 2 nebo 3 řady a nechat to až na tu čtvrtou třídu, protože to dítě mezi 3. a 4. třídou neuvěřitelně fyzicky, ale i mentálně vyspěje.
A celou tu dobu vám bude psát špatně, protože nebude poučeno. Jo? Takže opatrně. Ta nabídka toho pravopisného poučení, ta opravdu musí přijít brzo, aby se tam nezafixovaly ty neortografické formy zápisu. To je strašně nebezpečné, protože odnaučovat to jde hůř, než učit to nové. Takže snažte se to stihnout probrat. Je pravda, že ze začátku, jak jsem říkala, když začínám třeba tu řadu pol, jak jsme tady dneska se zkusili, tak to slyšet je v jedné hodině. V další hodině procvičuju. Ale už ještě v další hodině přidám mlýn a ještě další. Takže já v podstatě proberu tu řadu téměř ve stejném tempu, jako když jsem postupovala tradičně. Když jsem postupovala tradičně, tak mě hodně času zabrali ty děravé texty, které děti cvičili a cvičili a cvičili do úplného bezvědomí a přesto pořád chybovali. Jo? Zatímco tady teda se mi už začalo ukazovat, že třeba nezvládli ty výrazy všechny, v žádném případě ne tolik těch derivátů, jako bylo teďko tady u toho slyšet. Ale přece jenom tam ten reprezentant, ten teda se jim do té hlavy dostal a z té hlavy jim vlezl i do té ruky. Takže v podstatě hodně víc času na to potřeba není. Ale počítejte s tím, že opravdu musíte s tím v té třetí třídě opravdu začít na konci září nebo na začátku října a do konce května máte co dělat. Jo? Ale jde to. Jde to stihnout. Tak, čtvrtá třída, to jsme už komentovali. Zrovna začínáme slova pol. No paráda, vyzkoušejte. Klidně použijte tady tento text. Opakuju, ta moje diplomantka souhlasila s tím zveřejněním, takže klidně použijte ten text a hned to dětem nabídněte. Hned si vyrobte tu mapu. A když se vám děti usnesou na jiném reprezentantu, než slyšet, třeba na tom slyšení, tak se vůbec nic neděje. Jo? Abyste je nenutila za každou cenu do toho slova slyšet. Ale je dobré jim ukázat, zvláště když si potom ta slova vypíšete do sloupečku pod sebe, jak se vám tam ten kořen bude neustále opakovat, tak je dobré je přimět k tomu, že de facto se všemi těmi slovy nejzřetelněji bude jako reprezentant vystupovat, nebo ke všem těm slovům jako nejzřetelnější reprezentant bude vystupovat právě to slovo slyšet. No, ne slyším nebo slyšíme, ale slyšet. Sloveso v základním tvaru. Základní tvar slovesa je infinitiv. No. Tak. Ještě doporučuji také pracovní sešit vyjmenovaných slov. Ano, určitě. Hodně korespondují s metodou slovotvorných hnízd, tak to je výborné. Takže prosím vás, je to nakladatelství Hanami. Pracovní sešity. Doufejme, že i ostatní na to narazí. Velmi děkuji, výborně, ohledně syntaxe. No, tak to jsem ráda. Aha, tak to je paní kolegyně, které jsem dlouho odpovídala na tu syntax. Děkuju. Tak, zajímavé náměty využít i v pátém ročníku. Určitě to jde využít i v pátém ročníku. Jde to využít v podstatě kdykoliv. Jsem moc ráda, že to, co jsem vám dneska povídala, vás inspiruje. Že vás to inspiruje zase k nějakému dalšímu experimentování, protože my neexperimentujeme za každou cenu, ale opravdu se snažíme najít způsob, jak to ty děti nejsnadněji, nejrychleji a nejméně bolestivě naučit. To je evidentně náš společný cíl. A pokud někdo najdete zase nějakou další metodu, která bude fungovat dobře a rychle, budu jenom ráda, když ji zveřejníte, tu metodu. Bylo by to fajn. Tak a ještě tady máme jeden dotaz. Jaký názor máte na opravy? Je dostačující opravit jen slovo, slovní spojení? Považujete za vhodnější uvést například neslyšný, slyšet, aby si děti upevnili, ke kterému vyjmenovanému slovu patří? No, záleží také na tom,
jak jste na ty opravy děti už navedla. Pochopitelně, že ten širší komentář, to vztažení k těm ostatním derivátům, k těm ostatním slovům příbuzným je dobré, ale určitě je potřeba dojít k tomu, proč, aby to takhle, dojít k tomu, aby si to dítě uvědomilo, proč asi udělalo tu chybu. Žák by si měl uvědomit, Ježíš, no tak to jsem to, Ježíš, to jsem chvíli nedával pozor, nebo Ježíš, to jsem nevěděl. Jo, to je to důležité, aby to dítě si uvědomilo, proč udělalo chybu. Protože to je nejlepší začátek toho příště tu chybu neudělat. A to odůvodňování, to by nemělo být mechanické. Skutečně by to odůvodnění, proč teda se to má psát jinak, než jsem napsala já předtím, proč to tedy má být, to odůvodnění je dost důležité. Takže bude záležet také na těch dětech, se kterými pracujete. Jestliže jim ty deriváty, ta další příbuzná slova, budou více pomáhat, tak tam je, tak je uvádějte ta další příbuzná slova. Ale napsat by nemuseli všechna ta další příbuzná slova. Napsat by měli to opravené slovo správně. Ale opravy by se dělat měly. Nejhorší je potom, když se dělá oprava opravy. Jo? To je pak taková oprava je na nic. Tak, ještě tady máme, já myslím, že už jsem tady reagovala na ty poznámečky, jenom procházím zpátky. No tak zdá se, že jo, že jsem teda odpověděla, ano, do materiály, ano, tak zatím jsem teda opravdu prošla všechny ty dotazy nebo připomínky. Další, tak ještě osvědčilo se nám při manipulaci s obrázky. Aha, vyjmenovaná slova procvičit rovnou i slovní druhy. No Ježíš, to pochopitelně jde. Vy potom můžete, když už skutečně máte ty řady vyjmenovaných slov osvojené, tak nemusíte dělat takové ty nesmyslné kroky, že byste se, jak jsem já tady ten příklad dávala, abyste se ptali, co je v řadě popytli. To je nesmysl, ale můžete třeba dát úkol, že žáci mohou vypsat z řad vyjmenovaných slov názvy zvířat. No a pak se zeptáte, co to je za slovní druh. Evidentně podstatná jména. Jo? Ale pozor, nesmíte říct, vypište zvířata. Zvířata se vypsat nedají. Názvy zvířat se dají vypsat. Sami zvířata ne. Jo. Takže nejsem proti procvičování slovních druhů. Klidně, co by ne. Ale vždycky se to musí funkčně nabalit na to, co právě děláme. Tak, děkuji za poklidný adventní večer. No přesně to já děkuji i vám. Já opravdu děkuji, že jste vydrželi, že vás to mé povídání neodradilo, že jste to naopak brali jako inspiraci. Přeju vám, aby vám bylo dobře, aby se vám práce dařila. No a pochopitelně, abyste si užili advent, abyste si užili Vánoce a ve zdraví, abychom se sešli. Případně ve druhém pololetí webináře budou pokračovat. Možná tam najdeme ještě zase nějaké téma, které by bylo zajímavé a třeba se ještě v tom příštím roce, doufejme, že už bez korony, že se v tom příštím roce zase uvidíme. Já vám děkuju za pozornost a přeju hezký večer. Naschledanou.